Dobrý den, dneska budeme dělat takový malý krátký video a budeme se možná i projet, jestli se prší a nevím, ale teďka se jdu oblíkat, jdu ven a nevím, to vypadá venku, ale tady je náš pan Petr Holánek, nám něco řekne, můžete mluvit. Má tam jeho nohu. Nějak to dusí, takže nic. Ale dneska vám řeknu takovou velmi krátkou větičku. Jak má Petr malou nožičku, hubenou a má popraskaný žíle a já nevím. A já dneska budu dělat takový krátký na zahradě video, že se kačení vejce nerozbijou, ale neberou se jim a jenom se odváží do Teplína. Včera jsme byli v Teplíně, hráli jsme si klukama a s Janetkou a pak nás naštval ten Frantík a ještě nás lískal proutkama, laminátama a já už nevím teď čím ještě, ale to dobrý, to stačí a včera jsme přijeli až o 8:30. O půl sedmí a pak ne, o 6 jsme přijeli. Teda o 7 a pak se strojím takový malý video. S Petrem a se mnou a s Klárkou ne. Takže nas.